Ahoj, vítám vás u třetího, čtvrtého dílu z Kerbal Space Program, kolonie. Jakože zatím moc nekolonizujeme, ale dneska se podíváme na... Nevím, jak se jmenuje ta planeta, ale každopádně je to to samé, jak v naší soustavě Merkur. Tak, nachystal jsem si na to takovou lodičku, trošku větší, než jsme měli. A zase mi přepla ta vlajka, už jenom vidí. Nechystal jsem si na to takovou lodičku, je trošku větší než, nebo... No, vesmírný plavidlo, nebo něco takového. No a je problém, že je malinko velká, a tím pádem já ji naraz neodvezu. Takže ho povezu asi na dvakrát. A takže bude timelapse. Zkusím k tomu narvat nějakou hudbu a doufám, že bude lepší než v druhém díle, protože v druhém díle... jsem házel do Camtasie kredituji písničku, chtěl jsem ho rozdělit na tři části a postupně vám celou přehrát v těch timelapsech, jenže Camtasia to trošičku nepochopila, vždycky udala od začátku, za což se vám omlouvám, ale fakt jsem o tom neměl ani páru. Oh, tohle je blbý, to budu muset předělat, ale to je fuk. Tak jo, takže timelapse. Takže já jsem zpátky, jak vidíte, tady tak na takové šílenosti to balancuje a budeme za chvíli startovat, takže 5, 4, 3, 2, 1, start! Takže jsem zpět, musel jsem asi 80 dní počkat na orbitě, protože jsem si zapomněl, kdybychom jeli na ILO, tak musím vlastně přistát s tím a počkat na runway, ale jelikož se tenhle se mohou otáčet velice rychle, tak to trvalo asi jenom 80 dní, než se dostal do správné pozice. A správná pozice je to, že vlastně tady mezi Kerbinem a vlastně musí být buď to, jak si to vymete, prostě takhle asi pravý úhel.
může být trošku víc, trošku mí. Tady u toho trefíte často. Jeho nevýhodou je, že má relativně velkou inklinaci orbity, když k němu letíte takhle. To je blbý. Takhle k němu letíte krásně, vidíte, jo, trefíme ho právě na té, na tom místě, kde se ta orbita shoduje s naší, tak bychom museli dělat daleko sáhlý zážeh, který by naši orbitu vyklonil, a pak bychom ho museli dát zase zpátky, což je na houby, ale budeme ho muset dát zpátky nejspíš i tak, ale každopádně tímhle jsme ušetřili palivo. Takže ještě jednou, asi 45 stupňů před tím, protože on je tak rychlej, že vlastně on to oběhne jednou, a tuším i po druhé, než my se tam dostaneme. No určitě vlastně, on to oběhne jednou, teď nevím, jestli to oběhne jednou a tady a čtvrt, anebo dva a čtvrt, než my se tam dostaneme. Fakt běhá velice rychle. Takže my máme za 16 sekund zážeh. A pomůžem si těma... Jej, já nemám mech jab. IQ houpacího koně, fakt. Spinter mech jab jsem si se mohl dát. A taky nemám reaction wheelie. A všelijaký takový nesmyslí. Tohá je! Tohle mě medí, ale snad to bude trošku ovladatelnější, až tohle, až odhodíme tady ten, tu obrovskou přítěž. Tak, takže warpnem se na... pozici. Nebo na pozici teda na... ukaž... já doufám, že teda ne... Ten zážeh má kolik periapsis? 88, dobrý, to je ještě. To je ještě mimo atmosféru. Ale musím si dávat prostě bacha, abych se nevrátil do atmosféry. Což je u těchhle šílených zážehů hodně pravděpodobný. Takže. Tak, teď zážeh na plný výkon. Teda ještě ne na plný výkon, nejdřív to musíme otočit. S těmahle motorama by to byl zážeh na 50 vteřin. Dobré. Horší to bude až na startem tady ty. Tak, něco hloupě neoddělím hloupě. Tak, pojď X, šup. Takže nanot. Počkej, hele, to je blbej zážeh přímo takhle do... do toho. Uvidíme. Dokud se mi ta periapsis nesníží. Takže jo, uvidíme se, až mi vyhoří tady tato nádrž. Tak, jsem zpátky. Jak vidíte, pomaloučku, ale jistě se nám podařilo dostat se z oběžného. Dostáváme se z oběžné dráhy Kerbinu. A jo, tohle, co je za sondu, to fakt netuším. Někdy jsem tady asi něco vysílal, kerbonauti v tom nejsou, pokud jsou, tak už nejsou, ale jelikož nemám nahlášené žádné ztráty, tak by tam neměly být žádní. Ty brdě, to je zlý, ty panely mi stačí tak akorát na to, abych... Ne, blbost. To je liquid oxide of fuel, dobrý. Jsem se řekl, že je to elektrika. Téma. Jo, to je storage. Jo, elektrika tady. V pohodě. Tak. Akorát se mi vyskytl problém, že ten not zažávací se mi smáznul, takže... Ne, nepískat. Ten mikrofon je... U toho starého to šlo, ale... Jo, jen tak mimochodem. Asi už to bude nějaký informační video do té doby, než tohle vyjde natočený. Ale tohle není hok s novým mikrofonem. Tohle jsem já repach, rozumíte? A... mám jakože buď to, co jsem tam psal s tím mikrofonem, co asi vás všechny zblblo, je to, že já mám buď starý mikrofon, který má strašný zvuk, anebo mám tenhle, který občas ale blbne a
chřápe, prostě, chápete. Jo, ale zas má ten zvuk relativně dobrý. Takže... To jsme tím mysleli a ne, že Hawk má nový mikrofon. Jakože plánuje taky koupit, ale nemá ho zatím. Takže jinak řečeno ano, odteď tady nebo odteď, už delší dobu, nebo delší, já nevím kdy to vyjde, natáčíme dva. Na tomto kanále. Jako nemyslete si, že to vám dělám blbce, já to rozhodně ne, ale už jsme měli 2-3 komentáře, který to nepochopili, tak to radši řeknu. Jo, protože za to nic nedám, když to řeknu, proč to neříct, že? Tak. Ups, ještě kousek. No. A teď dáme rychlou zpátečku. Nebo rychlou, rychle spíš. Už do mnohem blíž. Já říkám rychle, tak rychle. Tak, za hodinu. To v pohodě. Ještě budu muset ubrat. Ježišmarja, to bude zážeh na 100 let. Oh. No tak, dejte mi chviličku zase. Tak já jsem zpátky, já se fakt omlouvám trochu, jak prý, jak Hawk říká, že jsem specialista na meziplanetární lety, tak jsem to teďka podělal, protože jsem ten not, co jsme startovali z Kerbinu, tak jsem měl nastavený tak, že to bude vlastně až ne ten oblet, kdy jsem startoval, ale až druhej. Tím pádem jsem vystartoval kapánek moc brzo, takže jsem to musel trochu upravovat, tu sežere nám to trochu víc paliva. No, ale nedá se nic dělat, takže mě teďka čeká asi 20-hodinový zážeh, takže vy to asi vidět nepotřebujete. Tak, já jsem zpět, udělal jsem ten 9-minutový zážeh, jak vidíte, stalo nás to docela hodně paliva, ale vemte si, že zpátky si budeme vracet bez toho. Jo? A taky už toto nebude mít, takže by to mělo bez problému jít se vrátit. Aniž bychom spotřebovali všechno palivo. Teoreticky mám vypočítání, že by toto a zbytky, co nám zbydou z toho, z návratu, měly bez problému stačit. Takže já se zase tak nebojím, že bychom tam nedoletěli, že bychom nedoletěli zpátky, tam doletím 100%. Ale... Takže teď to warpnem. Kousíček. A... Až budeme blíž, tak se pokusíme zlepšit, protože teď se přiblížíme na 7000 kilometrů k té planetě. Jak se to jmenuje? Mohou. Tak. Ne, teď to mám na špatným, teď to mám na růžové a to musím jít na modré. Tak. Aha, takže máme tu periapsis. Kuž to. Proč mi to neukazuje periapsis na tom? Jsem tak strašně daleko ještě, ježiši. Abych pak zase musel dělat 100letý zážeh. Tak. Ještě kousek se přiblížíme. Už by se nám to mohlo stačit, ne?
Ne, chci modrou. Modrou říkám. No tak. Ne fialovou, modrou. Krucifix. Proč je takhle debilně pošáhaný? A sláva. Aspoň něco. To mi to neukáže jako apopsis, periapsis, třeba. No, sláva konečně. Takže kolik to bude? Tak, ty tady zase bude kde byl klikat. Aha, jo. Tak, 6 minut by nám mohlo stačit na to udělat tu nějaký rozumný. Že z krestany, když to hodím tam, tak bych se... Kapány. Mohu, periapsis. Osm. Sedm, takhle vůbec netrefíme. Takhle taky ne, what? OK. Tak jinak. Šup, ne. Retrograde taky ne. Že by? 7. Tak to taky ne. Nahoru. Ukaž to jestli mě, jo. Takže nahoru. 4. A 100 metrový zážek, to si děláte srandu, ne? Nic, nejdem nahoru. Kdybych tady měl ten mech čip, tak jenom kliknu no a hotovo, neřeším, krucifix. Víte co, já zase udělám zážeh a kdyby byl nějaký problém, tak se zase ohlásím. No, tak jsem zpátky a zjistil jsem, že naše výprava skončí, nebo skončí fiaskem. A to ne proto, jako ne, že bychom se nevrátili, to jo. Ale, že nepřistanem, protože když se podíváte, tak aby jsme přistáli, tak musíme zaprvé dostat se na orbitu toho. A jak vidíte, na dostání se na orbitu potřebujeme zhruba 3000 metrů za vteřinu. Nebo vlastně 4. Jo? Takže to nehrozí. To bysme možná dali a spálili bysme všecko palivo, co máme. Takže... Na to můžeme aspoň prozatím zapomenout. Ale aspoň něco teda vyzkoumáme. Aspoň něco. Takže... dejme tomu ty. EVA. Ty. Za 60 EVA. Hej. Nalodí se... Crew report.
Pardon. Tak já se omlouvám, musel jsem to na chvíli přerušit. A uděláme teda ještě výzkum, no aspoň tenhle. Základní za 80. Tady tak. Za 200. I když mohli bychom se pokusit. Při cestě zpět ostřet. Eve, tak to nemáme šanci. To nemáme šanci, protože je blbě. I když možná... Možná, uvidíme. Pokusím se, no. Tak naberem science, každopádně. Pardon. Tak naberem science ještě do zásoby, kterou můžeme, když tak, když se nám podaří střetnout nějakou jinou planetu, tak ji můžeme resetnout, že? Data, jo, ještě můžu odeslat ty crew reporty. Transmit reusable only. Tak, by bylo odeslaný. Aspoň něco. A tohle teda nepřichází v úvahu. No a to je právě blbý, protože my tady máme málo jídla. Asi na 3 roky jenom. A my to teď budeme muset kroužit tak dlouho, dokud nestrefíme Kerbin, což bude trvat aspoň 2 otočky. A jestli netrefíme na podruhé, tak máme po Kerbících. Takže musíme doufat, no. To je blbý. To je moc blbý. Přemýšlím, jestli se nezbavit toho Landru. Jakože asi jo. Takže já to tady přečerpám, to palivo, a uvidíme, co se dá dělat. To už tak jsem zpátky opět, už asi dneska nevím, po kolikáté mám tu naplánovaný jakýsi zážek na 2600, což je docela v pohodě, by nám mělo sežrat tak polovinu paliva. Dostaneme se semka na střed Jív, tam uděláme výzkumy a mělo by nám to být tak, aby jsme trefili, nebo s málou úpravou trefili Kerbin. Pokud ho netrefíme, tak nám zbývá jenom kroužit okolo do té doby, případně s malýma úpravama, než nám buď pojde posádka hlady, nebo se dostaneme dostaneme do takové pozice, aby jsme mohli z naší zásobu paliva dorazit bezpečně na Kerbin. Takže tohle je docela pofidérní mise, ale snažím se z toho vytěžit co nejvíc, a jelikož teďka je Kerbin v takovém postavení, že zážeh na něho nepřipadá naprosto v úvahu, tak zažehávám naiv s tím, že z toho vydělám aspoň nějaký science, a kdyby jsme náhodou opravdu se dostali do bodu, když je jistý, že to nepřežijou, tak to pořád ještě můžeme odeslat a něco z toho mít. A budeme z toho mít víc, než když to necháme takhle, a budeme se snažit jenom se dostat na ten Kerbin. Takže zážeh za chvíli já provedu a uvidíme se u Eve. Takže já jsem zpátky opět už asi po 156. No a dnešní fiasko mi se teda pokračuje, a to tím, že se pokusím dostat na Kerbin, jelikož se mi povedlo vlastně při zažehávání na ten Eve jsem se vlastně dostal tak, že jsem byl blízko Kerbinu, tak jsem to zmínil, že nezažehávám na Eve, ale na Kerbin. Jakože podle toho, kolik se dívám, že máme paliva, tak si myslím, že na ten Eve bychom doletěli a dál už ne. Tak. Zbavili jsme se nádrží. No a my teda se pokusíme nějak ho dostat potom ke Kerbinu. Takže se přiblížíme, paliva máme relativně dost. Když to tak vemete, na co ho ještě potřebujeme, jenom prostě na pár úprav, tak ho máme relativně dost. Takže já doufám, že se ve zdraví naši Kerbici vrátí v domů, protože tu máme všechny elitní kerbíky, kteří nám ještě zbyli. Takže by bylo velmi smutné, kdyby jsme o ně přišli. Tak.
Dáme to radši dál. Admaneuver. No a jak mi tam jsme na ten Kerbin špatně. Šup. A zabrzdit. Není už pravda? Šup. Tak. Wow, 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 wow. To jsme si moc nepomohli. Ach jo. To chvíli ještě potrvá, než já to tady vymyslím. Jak my to uděláme? Furt 70, jo. To je blbý. To je moc blbý. Tak. 20. 30. Brzda. 25. Šup. 30. Krucifix. 29. 12. Tak dáme 12 a pak to spravíme ještě. Jo, já zase mám asi time barb, jo. Takže 7 minut, jo. Takže dáme si střih. Tak jo. Zážeh byl proveden. Teď se asi přiblížíme rovnou na oběžnou dráhu. No teda přiblížíme se až... Ou. Tak. A teďka, kolik potřebujeme na zapřítí? Fúha. Hodně. Na změnu směru. Hodně. Počkat, co kdyby jsme? Ne, tak to nám nepomůže. A... Potřebujeme na... Tak tohle nedáme. 1800, a kolik potřebujeme teda na to zabrzdění? Mně by stačila velká orbita, abych je mohl zachránit, že? No, tak to je ještě daleko víc. Takže musím se pokusit teda o... Já to udělám co nejblíž té raketě. Už to... Zas. No tak. Dvě minuty. Šup sem. Za pokus to stojí, uvidíme. Dost pochybuji, že se to zdaří, ale... Za pokus to stojí. Protože ubrzdit toto rozhodně neubrzdíme. Čtyřminutový zážeh, to ani omylem. To ani náhodou. Leda, že ještě mám nápad. Že my bychom mohli... Toto jsme měli dávno zahodit. Byli bychom měli... lehčí. Už to... Vynkl jsem do toho. No tak. Ty brdě, já už jsem se lekl, že to urazím. No. Kdybych to udělal dřív, tak jsme se možná i zachránili, no to je jedno.
dáme plný výkon a uvidíme co. Zbylo nám celých 64 paliva. To je neskutečný fakt. Takže... přibližujeme se ke karbinu. Tak... doufám, že nedopadneme jak tenhle. Jak se jmenuje? Jak Kolumbia. Doufejme, že tak nedopadnem, protože bych nerad usmažil kerbíky. Tak, vstupujeme do atmosféry. Au, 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 hele, jenom jednou. Jo, upadly nám solar panely. Tak, já doufám, že to nezačne bouchat. Začne. What? Co to bylo? Vysvětlíte mi? Co to k sakru bylo?